24,5 milionů korun půjčilo hlavní město Šeberovu na stavbu nové mateřské školy. Část těchto peněz by měl dostat magistrát brzy zpět, a to sice z proplacené dotace od Evropské unie, kterou Šeberov na stavbu školky dostane. Smlouvu a ty finance dostaneme až zhruba v druhé polovině června, možná července, a pak bychom nemohli stavět školku přes prázdniny, takže proto jsme museli požádat o takhle vysokou půjčku. Nová budova školky vyroste v šeberovské části Hrnčíře, kde nahradí starou mateřskou školu. Ta školka je ze 40. let a od 40. let se potýká s vlhkostí, takže nám v podstatě nezbylo nic jiného, než starou školku zbourat a místo ní postavit novou, která bude mít dvojnásobnou kapacitu. Poptávka po místech v mateřských školách mnohokrát převyšuje nabídku, a to se netýká jen Šeberova. Paní ředitelka ví, že by měla přijmout 52 dětí a kapacita volná je zhruba 18 míst, takže proto nutně potřebujeme přistavit. Je nezbytně nutné, abychom se zabývali otázkou výstavby mateřských i základních škol právě v okrajových částech hlavního města Prahy, protože tam přibývá výstavba rodinných domků, ale i samozřejmě výstavba normální bytové zástavby. Většinou se tam stěhují mladí lidé, kteří mají děti, tak proto je nezbytně nutné, abychom vlastně v tomhletom směru rozšiřovali kapacity. Zároveň má Šeberov požádáno o změnu územního plánu na stavbu základní školy. Ta by už brzy mohla být také schválena a i proto by stavba nové základní školy v Šeberově mohla začít co nevidět. Lukáš Kubát, Televize Praha.